Ty kráso, tak ten nám dal hodně zabrat, ty vole, nám zabil všechny T-Rexe, Dydona nám zabil, panečku, tak tohle, ten nám dal hodně zabrat. Čus, zdraví vás náčelník Agazy a v tomto videu půjdeme zase na bose, tentokrát půjdeme na bose středního, minule jsme šli na bose lehkýho, tak ať to teď máme. Asi v příštím videu, aby jsme to furt nedělali toho bose, tak půjdeme na ohočování zvířat, který ještě nemám, takže to bude docela dosti zajímavé. Já jsem tady už léčil, vylepšoval jsem tady dinosaury, koukám, že ještě můžu, ale to je teď jedno, tím se teď nebudeme zdržovat. Protože to udělám když tak potom, oni se mluvili potom. Zase šel jsem pro artefakty, zase to trvalo strašně moc dlouho, takže jo, máme to konečně tady. Máme tady středního bose beta a pak tu máme každopádně toho těžkýho, což bude trošku hardcore, jelikož nám ten lehkej trošku dá zabrat, tak uvidíme, jak nám dá zabrat tady ten střední. No, já bych to teda nezdržoval, rovnou bych se do toho pustil. Bohužel tady ty videa, tady ty jakoby z těch bossů jsou hodně krátký a mají někdy 6, možná i méně minut, což asi nemá být úplně video ze série nějaký hry, ale prostě nemám pak jiného co dělat, takže prostě musím to nějak vydržet. A já vím, že vy máte radši krátký videa, takže oba jsme takhle vyhráli. Jsme tu, tamhle máme to Dragona. Já se tady všechny zavolám, ať ke mně půjdou. Vystoupím, teď půjdu zase mě Pteranodoni. Já se ho takhle, na, ty už to letí. Oh shit, meteory, meteory letí. Oh shit, oh shit, to není dobrý. To není dobrý. Běžte na něj, kucí. Počkej, já potřebuju Trana. Běžte na něj, kucí. Dáte ho, já vám věřím. Ty vole, no, oni docela hoří, to není úplně adekvátní, ale pojďte, pojďte, já vám věřím. Sice to bude trošku náročnější, už je tam krvavý T-Rex, ty vole, tohle už moc nedáváme, ty brďo. Nemáme moc dobrou pozici, ty jo. Rex byl zabit 133, ty kráso, no. Kdo byl? Další Rex byl zabit. Ty kráso. Já jim jdu pomoct, protože tohle nedáváme absolutně. Pojď, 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 kousek ještě kousek. Je to tam, dámy pánové, máme tady další engramy, nějaký další věci. Zase, dobře, už jsem se neseknul tentokrát, ale máme ho tady, koukněte se na něj, na toho fešáka. Ty kráso, tak ten nám dal hodně zabrat, ty vole, nám zabil všechny T-Rexe, Dydona nám zabil, panečku, tak tohle, ten nám dal hodně zabrat. Dostali jsme každopádně další věci, ale to já si ohlídám nebo spíš prohlídnu, až teda se portneme. Koukám, že mi ta láva nic nedělá, tak to je super. Jsme tady, tentokrát ale jenom ve třech, bohužel. Koukněte se na to, jak jsme dopadli. Po střední obtížnosti draka. Tady Megatherion má minimum životu, dámy a pánové. On má 300 životů. Ty kráso. Tak tohle je hustý, no. Všichni mají tyjo ani ne čtvrtku životu. No, tohle je dost hustý. A každopádně do příštího bose se asi budu muset víc připravit. Vezmu každopádně Spinosaura. To už je teď jasný, že Spinosaurus bude s náma, jelikož, nevím no, asi vemu Spinosaura a jednoho Rexe. Vememe asi jednoho Rexe, aby jsme nehledali tak dlouho toho Rexe. Já to samozřejmě všechno pochotím za kamerou, nebudu vás tím zatěžovat. Ale koukejte, jak jsme dopadli. Zabil nám dva T-Rexe, zabil nám Dydona, tohle nedopadlo dobře. A jestli takhle to dopadlo při střední obtížnosti, tak ta těžká. My nemáme paži Tyrannosaura, aha. Tak to je docela, tak já ještě musím sehnat paži Tyrannosaura. A jestli teda půjdeme na to Alfu, tak ty vole, to bude docela jakoby nářez, no to bude jako těžký. My tu máme dva Rexy, ale že by to byly nějaký, ten, proč ty textury mám takový hnusný, to fakt jako nechápu. Ale že by to byly nějaký velký levely. No, 12 000 životů. Ale tahle ten je docela vymaxovaný, tak tohle bychom každopádně mohli vzít. Tady ten taky, no tak je zkusíme kluky vzít. Teď aspoň nemusím ochočovat.
a vezmeme asi další megaterie, aspoň jednu megaterie vezmeme a vezmeme určitě Spinosaura. Takže aspoň teď ochočím jenom toho Diadona, ať nám je vyhýluje. Pak si tam přemístím ještě tamhle Rexe, jednoho megaterie, Spinosaura a bude to komplet. No, my tu můžeme dát takhle krásně další vlajku. Máme už tady osmou vlajku, chybí nám tady ještě jedna poslední z nejtěžší obtížností. A získali jsme zase trofej Beta Draka. Takže toho si teď konc dáme takhle sem. Krásně už máme tady všechny trofeje. Element si samozřejmě dáme sem, to je jasný. Tak jo, dámy pánové, tohle by bylo pro tohle zase krátký video všechno. Doufejme, že příští video už bude delší, jelikož budeme ochočovat zvířata, které ještě nemám. A taky půjdu ochočit za kamerou toho Diadona, ať je tam můžeme mezi tím healovat a aby jsme byli fresh na toho posledního bose. Fu, dám nám teda zabrat to teda. Ale v příštím bossovi bychom teda mohli už ho v klidu dát bez jakýchkoliv potíží. Tak jo, doufám, že se vám toto video líbilo, dejte like, odběr a další videa. Zatím čus.